Výborně, ano. Pozor, pozor, babi. Balty, ať si ho natočí. Tak, a teď to předej. Jo, už to předal. No, val, val, val. Já! Já! Dobře, Reni, dobře, jo, to je ona. To je ona. To je ona, já. Výborně. Kontakty. Jo! Já! Víš, on to má ještě vysoko, jak skáče. To je ono, on to měl naposled, když se ke té myslí. Já! Výborně, to jsou hodní kluci. Tak, dobré, den ke psom. To byl hodný pes, tak, dobře, Reni. To je dobře, tak je hodný kluk, výborně. Dobře, Peri. To je hodný pes, výborně, Peri. Dobře, no a ty jsi pes, ty jsi můj pes. Výborně. Tak, a jsou psi. Výborně. Prošetřili, napučili, no.